Strana 37, cvičení 2b, přečteme si zadání. Narýsujte úsečky EF, GH a KL tak, aby platilo délka úsečky EF rovná se 4 cm, délka úsečky GH rovná se 4 cm, délka úsečky KL rovná se 6 cm, úsečky graficky sečtěte. Takže si vezmu tušku, abychom si načrtli, co se po nás chce náčrtek od ruky. Takže tři úsečky EF, EF, délka má být 4 cm, GH také 4 cm, Jak to, tak aby to vypadalo stejně dlouhý, GH 4 cm, no a KL 6 cm, tak to je další. Tak, KL 6 cm. Ale tím to nekončí. Úsečky graficky sečtěte. Takže pozor, musíme si připravit přímou čáru, přímku P, která bude delší, abychom postupně tam mohli přenést. Takže já začnu třeba bodem O. Přeneseme tam jakoby délku úsečky EF. Vznikne průsečík P, potom přeneseme délku úsečky GH, vznikne nám průsečík Q a za to délku úsečky KL a vznikne nám průsečík R. Tak. A O R úsečka by měl být ten grafický, ten grafický součet. Tak, no, tohle bude o přesnosti. Jdeme na konstrukci. Tak pravítko a rýsujeme. Úsečka EF, EF, 4 cm, EF, tak 4 cm, další úsečka. GH. GH také 4 cm. Tak. GH a třetí úsečku, kterou máme narýsovat, je úsečka KL 6 cm. K 6 cm tady. Tak. KL. No, a nyní grafický součet. Takže já si opravdu připravím dlouhou přímou čáru, pravítko odložím. No, a nyní začnu od bodu O. A ten narysuj skoro na kraj. Nikdy nerysujte až tady, není to hezké. Tak a teďka 4 cm, přenáším délku úsečky EF. Tak, z bodu O. Tak, bod P. No ale vlastně ta druhá měří úplně stejně 4 cm, že jo. No, takže to nemusí, nebudu dál hýbat s kružítkem. Tak a to máme bod Q postupně. No a teďka s kružítkem hneme, protože délka úsečky KL už nejsou 4 cm, ale 6 cm. Tak KL. Možná, že přesněji zapíchneme. A to, tento průsečík se nazývá bod R. Čili pokud budeme psát zápis, tak délka úsečky OR, rovná se délce úsečky EF plus délka úsečky GH plus délka úsečky KL. No a zkontrolujeme, zkontrolujeme měřením. Takže 4 plus 4 rovná se 8 plus 6 cm rovná se 14. Tak. Výborně, vidíte to? Přesně 14 cm. Tak to mám radost, protože tato cvičení jsou opravdu o přesnosti rýsování. Přeju vám, ať jste stejně úspěšní.